Ahoj, tak dneska dáme něco veselějšího. Písnička se jmenuje Lehká dívka. Tralalalala, komu pak si dala? Tralala, s kým ses vyspala? Lalalala, tralalalala. Z konve kouřilo se, když si grogy vařila. S opravářem se z té páře spářila. Šel kominík z půdy a chtěl 3 pětky. Než po padech, tak na zádech měl 2 štětky. Tralalalala, komu pak si dala? Tralala, s kým ses vyspala? Lalalala. Přišel chlap s brašnou, na zádech měl eon a zjistil, že si lehčí nežli freon. Hltáš pohádky jak malá holka, jenom nevíš, jestli bolka nebo lolka. Tralalalala, komu pak si dala? Tralala, s kým ses vyspala? Tralalalala. Usnula si s pionýry v pilinách. Pionýři se jako štíři míhali v tvých skulinách. Kontér horizontálních žaluzí stropile tvé vertikále rází. Tralalalala, komu pak si dala? Tralala, s kým ses vyspala? Tralalalala. Na pomlásku pozvala si strejce, odměnou mu byly modrý vejce. Čert měl dlouhej ocas, ty však řešila, že bys raději s andělem zahřešila. Tralalalala, komu pak si dala? Tralala, s kým ses vyspala? Tralalalala. 3 králové přišli jako kluci a odcházeli jako chlapi kruci. Ještě v neděli věděla fara, že byl černej vzadu za kašpara. Tralalalala, komu pak si dala? Tralala, s kým ses vyspala? Tralalalala.